číslem 65 Michal Řepík, který dnes bude hrát ve druhé formaci s Petrem Vránou a Janem Buchtelem. Mikuš. Zbavil se Jakuba Poura, který lehal do té rány a pod skleničkou podstřelil kotouč. A teď teč Lukáše Pecha, která otevírá skóre v čase 15-17. Šikula Lukáš Pech stál na správném místě a usměrnil kotouč za Miroslava Svobodu. Denis Kindl také přichází na tuhle přeslovku 5-3, samozřejmě nesmí chybět Milan Gulaš, který teď vrací Kindlovi kotouč. Gulaš. Kindl a nakonec je tu vyrovnávací gol Tomáše Mertla. Tak dlouho si Gulaš s Kindlem vyměňovali puk, až do celé souhry zapojili také Tomáše Mertla a nejlepší střelec extraligy si zapisuje 28. zásah. Miroslav Forman dostává se přes kratinu a je vyrovnáno 2-2. Lukáš Klimek po skvělé akci Miroslava Formana. Marek Rubner a Jones a nakonec je z toho gól. Nick Jones nahazoval před branku, tam se pohyboval Denis Kindl a přesně po třech minutách třetí třetiny Indiáni znovu vedou. Tak uvidíme, jestli stačila pouze clona a byl to A Tomáš Mertl si jede za svým 29. gólem v sezóně a potvrzuje, že Plzeň s největší pravděpodobností porazí Spartu i ve čtvrtém utkání letošní sezóny. Stále může vyrovnat výkon Pavla Francouze, který v té mistrovské ligovské sezóně před třemi lety vychytal 34 výher. Miroslav Svoboda teď má 30. vítězství a ať už zmiňujeme často u golmanů procentuální úspěšnost nebo průměr gólu, Martin, vždycky to nejdůležitější je prostě, kolik vítězství ten golman chytá a v tom je Miroslav Svoboda nejlepší. Bude hodnotit duel brankář Miroslav Svoboda. Mirku, úspěšnost přes 90%, opět čtvrtá výhra vlastně v sezóně nad Spartou. Co bylo klíčem podle vás? Klíčem, já nevím, prostě teď hrajeme dobře, bojujeme, hrajeme jeden za druhého, takže a daří se nám vyhrávat, takže samozřejmě to sebevědomí nám roste a nebudu jako to, prostě jsme strašně šťastní, že jsme teď ty důležité zápasy zvládli a byly to možná rozhodující zápasy o to první místo ještě teď z Boleslavy a my jsme oba dva zvládli za 3 body, takže my jsme nadšení a teď si to užíváme. Já když se koukám na výsledky Plzně v téhle sezóně a na vás vlastně 30. vítězství, to už brzo budete útočit na rekord Pavla Francouze, tak si říkám, jestli to je proto, že vlastně Plzeň dobře hraje a vám se chytá lépe, nebo naopak, že vy chytáte tak dobře, tak Plzeň se lépe hraje. Já myslím, že to je každý zápas jiný, někdy mě podrží kluci, v Litvinově jsem byl třeba hrozný a vyhráli jsme 5-4, takže jinde je to zase jinak a já si myslím, že v tom je ta naše síla tady, že prostě hrajeme jeden za druhého a perfektně to doplňujeme a máme výborné střelce, takže já jsem spokojený. Miroslav Svoboda může být spokojen i dnes, protože vychytal pro Plzeň 30. vítězství v této sezóně a 5. v řadě. V O2 aréně sledovalo utkání 16 083 diváků, což je druhá nejvyšší návštěva této sezóny. Plzeň skórovala dvakrát během 44 sekund.